Vladimír Tetra a Gangster van Nodevel, dvojice, která se předvedla ve skvělém světle v rámci pětihvězdičkové části meetingu Prague Playoffs v pražské O2 aréně. Tři náročné soutěže, první bez trestných bodů, potom dvakrát po jedné chybě. Pojďme neprve k té dnešní chybě, hnedka v úvodu na dvojice, stejně jako v případě Kama Papouška z Great Feeling. Hezké odpoledne. No, já si myslím, že Gangster ještě byl trošku víc namotivovaný a trošku mě potáhl podskok. A jelikož to byl hodně prázdný skok, tak prostě nebyl tak opatrný, takže udělal lehkou chybičku. Pojďme si projít ten dnešní parkour od začátku do konce. Jaký je? Tak je to určitě od poznání těžší než první den. Stavitel to dobře zvolil, Uliano. Vlastně dneska už ten parkour je, myslím, že je na plných mírách, technicky ty skoky přijdou rychle za sebou, ten jezdec to musí dobře odjezdit, jinak chyba je hned. Pojďme hodnotit celé vaše vystoupení. Jsme zmínili bezchybný parkour ve čtvrtek a pak po jedné chybě v pátek a v sobotu. Já si myslím, že opravdu skvělá vizitka. Jo, já si to myslím taky. Já jsem rád, že tady můžu skákat na pětihvězdičkových závodech. Prostě i pro mě, i pro toho koně je potřeba zkušenosti a šlo to přesně vidět. První parkour šel výborně, trošku koukal, ale dobrý. A čím víc skákal druhý, třetí parkour, tak byl lepší, volnější, skákal moc dobře. Sezóna 2021 končí pro vás sezóna excelentní. Bronzový medailista mistrovství republiky, vítěz Grand Prix v rámci českého skokového poháru, účast na mistrovství Evropy, divize 1 poháru národů a teď tedy na závěr playoffs. Jak to porovnat za sebou z hlediska priorit a úspěchu? No, jak říkáš, je to sezóna snů, jako od začátku, co jsme začali soutěžit, tak v podstatě se dařilo, ani jsem to tak nečekal, že bude v podstatě, na co jsme šáhli, to se splnilo a aby jsme vystoupali tak jako nejvíc, tak to je perfektní a jak bych to hodnotil, tak určitě si hrozně cením postupu do první divize, Varšava, to bylo něco nepředstavitelného, to bylo výborný. Pak účast na mistrovství Evropy, super Grand Prix vítězství a tady to, co tady je, to je úplně třešnička na dortu. Pro vás dnešní parkour vlastně končí sportovní část meetingu Prague Playoffs. Jaký je jako celek? No, tak vlastně já už letos v podstatě končím, tady vlastně už nikam nejedu a musím to hodnotit superlativně tady. Díky. Jo, prosím.